ODS slavnostně odstartovala svou předvolební kampaň. Své vize pro volby do poslanecké sněmovny představila ve Slovanském domě v Praze. Jednotlivé pilíře volebního programu prezentovali v sólových vystoupeních jejich garanti v čele s lídrem strany Petrem Nečasem. Přišel čas na zodpovědnou politiku. Dejme lidem naději, že dáme věci do pořádku. Volme zodpovědnou budoucnost. Volme občanskou demokratickou stranu. ODS ukázala, že je kompetentní, realistickou politickou stranou, která zná problémy této země, ví, jak je řešit, že představila také schopné lidi, kteří tento program reprezentují. Já myslím, že se nám podařilo vybrat přesně ta klíčová témata, která v tuhletu chvíli veřejnost trápí, ať už je to zadlužování, nebo jsou to nová pracovní místa, nové pracovní příležitosti, nebo je to zneužívání sociálních dávek. A myslím si, že právě představení programu dokázalo, že do těchto oblastí má ODS nainvestováno z hlediska nápadů, přístupu, opatření, které chce hned po vítězných volbách zrealizovat. Po oficiálním startu kampaně se občanští demokraté spolu s novináři přemístili na spodní část Václavského náměstí. Právě tam vyrostlo první městečko řešení. Já jsem přesvědčený, že se podařilo dotáhnout do velice dobrého konce ten projekt městečka řešení, se kterým jsme začali již ve volbách do Evropského parlamentu a měli jsme to připraveno i pro loňské zrušené podzimní volby. Považuji to za dobrý krok a podařený nápad. Najdeme tam volební materiály, najdeme tam dokonce i odborníky, kteří jsou schopni poradit v některých konkrétních záležitostech v oblasti sociální, pracovně právní a podobně. Najdeme tam členy modrého týmu s kontaktem na modrý tým, samozřejmě propagační předměty a tak dále. Kromě klasických modrých stánků, v kterých ODS propaguje svá řešení pro rodiny, mladé lidi, seniory nebo živnostníky, si nově pořídila i oranžový stan. Nese nápis ČSSD proti vám. Ten oranžový stánek vlastně vysvětluje a představuje lidem, co by se mohlo stát, když, nedej bože, by ve volbách vyhrála ČSSD. Chceme upozornit lidi na Jiřího Paroubka, na Davida Ráda, na to, že vlastně to je jenom populismus a na spolupráci s komunisty a zase na druhou stranu je upozornit na výhody, proč volit ODS. Podporuju ODS, protože nechci návrat starých časů. Těch 40 let mě bohatě stačilo. My budeme nabízet řešení taková, aby Česká republika v těch budoucích letech nespadla, řekněme, do státního bankrotu. Budeme také říkat, že chceme, aby flákači, kteří dlouhodobě nechtějí pracovat a přitom by mohli, tak ti, že nemají nárok na to, aby pobírali nějaké dávky. Já jsem přesvědčen, že ODS je dnes jediná strana, která může zastavit zadlužování této země. To je úplně klíčová věc. Pokud nechceme, aby naši vnuci a pravnuci platili miliardy a miliardy dluhů, tak musíme zastavit zadlužování a musíme zkrátka otočit ten trend. To znamená naopak začít dluhy výrazně splácet.